Dobrý den, začíná magazín z Hodonína. 300 let staré minulosti města, ale i celého habsburského mocnářství se věnovala vědecká konference, kterou uspořádalo Masarykovo muzeum. Právě před 300 letími se totiž narodila někdejší majitelka hodonínského panství a rakouská císařovna Marie Terezie. Zatímco Marie Terezie byla vládkyní jedné z nejmocnějších evropských říší, její celoživotní partner František Štěpán Lotrinský se staral hlavně o rozšiřování panství jejich rodu a přitom koupil také Hodonín. Oba mocnáři do města pochopitelně jezdili a tak není divu, že 300 let po narození jediné ženy na českém trůnu si na ní Hodonín vzpomíná. V Masarykově muzeu se teď uskutečnila ryze vědecká konference na toto téma. Témata na konferenci jsou široká, týkající se reformy, správy, financí, hospodaření, staveb z doby Marie Terezie, odkazu, který Marie Terezie nastartovala a přechodu, který vlastně znamenal nástup novověku v rámci rakouského soustátí, to znamená přechod z toho raného novověku, který končí tím rokem 1740, nástupem vlády císařovny Marie Terezie na trůn a vlastně nám ten novověk trvá až do dnešní doby. Vláda Marie Terezie je spojená s osvícenskými reformami. Mezi nejznámější patří zavedení povinné školní docházky, za její vlády vznikla příjmení, stejně jako obecní katastry a zmírnila se robota. Přesto právě v tomto bodu trochu zklamala obyvatele Hodonína, o čemž pojednával příspěvek ředitelky okresního státního archivu Galiny Rudské. Ve svém příspěvku, který jsme trošku poeticky nazvali nenaplněná očekávání, jsme se věnovali hlavně privilegiu Marie Terezie, které udělila městu v roce 1748. A tím nenaplnila očekávání Hodoňanů, protože potvrdila pouze privilegia Oberstdorfské, kde nebyly žádné úlevy robotám. Takže trošičku zklamala místní obyvatele a hlavně vedení města Hodonína tehdejší. Konference, během které zaznělo 19 referátů od vědců ze tří zemí, přinesla i nové objevy nebo nové pohledy na historii. Souhrnně vyjdou ve sborníku, které muzeum vydá v příštím roce. Kromě vědeckých pracovníků přivedla konference o Marii Terezii do Hodonína i velmi vzácnou návštěvu. Do místa, které vlastnili její předkové, se přijela podívat arcivévodkyně Ulrika Habsbursko-Lotrinská. Vévodkyně a zdravotní sestra, tak by mohla znít nejkratší charakteristika Ulriky Habsbursko-Lotrinské. Tato 72-letá dáma přijela poprvé v životě do Hodonína. Spolu s manželem Michaelem Mackem se zúčastnila konference o Marii Terezii, která je jejím přímým předkem. Císařovna Marie Terezie byla její 6x prababička, takže je tam prostě přímá vazba. Arcivévodkyně má patronát nad konferenci. Well, I'm very happy to be here. Jsem velmi šťastná, že jsem na tomto nádherném místě. Dostala jsem mnoho informací o Hodoníně a také o konferenci. Marie Terezie byla podle mě velmi významná panovnice, působila v dávné minulosti, ale její vláda a život jsou stále důležité. Její příbuzní jsou členy belgické královské rodiny a v posledních letech je arcivévodkyně vítaným hostem při slavnostních příležitostech i v České republice. Její rod tu ale o veškerý majetek přišel už v roce 1918 a podobně dopadl i v Rakousku. Pracovala celý život jako zdravotní sestra ve vídeňské nemocnici, takže ty představy nás, jakožto občanů České republiky, že všichni Habsburkové se dnes mají dobře, jsou zcela liché, protože po roce 1918 platili protihabsburské zákony také v Rakouské republice a Habsburkům byl zabaven prakticky všechen majetek. Ulrika Habsbursko-Lotrinská se spolu s manželem podívali nejen do Hodonína a do Masarykova muzea, ale taky do slovenského Holíče. Ten byl totiž součástí panství jejich předků. Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech a v případě nečekané události může postihnout i celá města. Aby následky případné krizové situace byly co nejmenší, cvičí město spolu se záchranným integrovaným systémem nejrůznější situace, které mohou nastat. Tentokrát se taktické cvičení týkalo nedostatku vody. Město Hodonín se pravidelně jednou do roka účastní krizových cvičení, která se věnují možným mimořádným událostem. Minulý týden tak naštěstí jen teoreticky řešili jeho vedoucí pracovníci náhradní zásobování města vodou. Letošním tématem je krizová situace při řešení omezení dodávek pitné vody velkého rozsahu z důvodu kontaminace vodního zdroje a aktivování nouzových zásob pitné vody.
Jednalo se o krajské cvičení, což znamená, že se ho účastnili například i hasiči, policisté a v tomto případě zaměstnanci VAKu. Vše se ale odehrávalo jen u stolu. Jinými slovy, bylo to cvičení štábní. Cílem toho cvičení je procvičit jednak vzájemnou součinnost, ale také komunikaci mezi odbornými útvary a osobami s krizovým štábem a jednotlivými složkami integrovaného záchranného systému. V případných skutečných krizových situacích, ale ani při cvičeních, se nepostupuje podle momentálních nápadů, ale na základě krizového plánu. Ten má město vypracovaný pro řadu nenadálých událostí, které by mohly nastat. To byly hodonínské zprávy očima redakce televize TVS. Brzy se těším opět na viděnou.